Já vám přeju dobré odpoledne po obědě a dovolte mi, abych vás uvítal na panelu, který jsme pojmenovali lapidárně, a sice studentské hnutí. Chtěl bych představit dvě řečnice, které se budou této diskuze účastnit především, a tato diskuze bude netradiční poněkud v tom, že abych šetřil práci případnému moderátorovi, tak zde budu jak moderovat, tak tu a tam něco komentovat, jak já to vidím, ale pokusím se, aby především dostali prostor naše řečnice a potom i tu diskuzi. Chtěl bych tímto přivítat Barboru Čapinskou, doktorantku, kterou znáte jako přispěvatelku Solidarity. Bára se věnovala delší dobu antikomunistickým protestům studentů na jihu Čech, ale nejen na jihu Čech, dokonce se účastnila jedné konference uspořádané hnutím za přímou demokracii na toto téma. Napsala o tom článek Limity dialogu, který můžete vidět za mými zády. Při té příležitosti se sluší připomenout, že tady jsme na fotografii dali dnes již zesnulého účastníka konference filozofa Milana Valacha, čímž bych tedy chtěl na úvod vzdát hold i jemu, protože byl to právě on, který vstupoval z marxistických pozic do celé řady veřejných debat v České republice. Potom bych chtěl pozdravit a mezi námi Karolínu Kloubovou, studentskou aktivistku. Možná někteří z vás znáte Karolínu právě v souvislosti s iniciativou za svobodné vysoké školy a v poslední době se podílela na pořádání takzvaného studentského majálesu, který byl uspořádán na protest nebo na vzdory, abych to zmírnil, tomu majálesu oficiálnímu pražskému, který tedy podle Karolíny a dalších organizátorů se vlastně zpronevěřil svým studentským kořenům. Vedle toho se tedy zaobírá, možno říci, pojem za bezbariérové město, konkrétně za bezbariérovou Prahu. Ostatně o tom je rozhovor v aktuálním čísle Solidarity, který se jmenuje Nebýt tunelu Blanka, měli bychom brát bezbariér. Takže ještě jednou vítám vás obě. Teď mi dovolte možná přejít k takovému prvnímu vymezení. My bychom tady v rámci této debaty rádi se podívali na to, jakým způsobem se studenti za ten uplynulý rok nebo dva roky aktivizovali v České republice, nakolik to bude možné, podíváme se i na nějaký zahraniční kontext, ale chtěli bychom se zaměřit na takové dva hlavní póly, u nich se domníváme, že stojí jasně proti sobě. Nejdříve to byly protesty proti vysokoškolské reformě, spjaté s osobou ministra Josefa Dobeše. O tom budeme mluvit především s Karolínou, protože právě iniciativa za svobodné vysoké školy v této věci byla velmi aktivní. A potom nás budou zajímat diametrálně odlišné protesty. A odlišné nejenom politicky, ale jak se nás ukáže i z některých jiných hledisek. A sice právě protesty studentů na jihu Čech proti radní pro školství za KSČM. Přejdeme tedy k jakémusi prvnímu dotazu či uvedení do diskuze. A sice zajímalo by mě, jak se vy obě, jedna jako novinářka, druhá jako aktivistka a přímá účastnice, díváte na motivace studentů a studentek, které je vedly v jednom případě k protestu na jihu Čech proti komunistické radní a v druhém případě k protestu proti neoliberální reformě terciálního vzdělávání. A o první odpověď bych poprosil Báru. Takže zajímá mě, jak se díváš, nebo jaké motivy jednání u studentů, kteří protestovali proti radní za KSČM paní Vaborové a kteří protestují do KUB, jaké motivy vnímáš, jaké jsi zaregistroval? Tak hlavním motivem teda je vlastně v podstatě by se dalo shrnout do antikomunismu. Do toho čistě morálního antikomunismu.
který zpochybňuje jakoukoliv, prostě zpochybňuje jakékoliv jako levicové teorie, které prostě jako mají něco společného s Marxem, tak v podstatě ti studenti vnímají ty komunisty jako právě stělesnění tady těchto všech teorií, které prostě jsou jako pro ně totalitní, nejsou slučitelné se svobodou, nejsou slučitelné s demokratickou společností. A šlo tam v podstatě o to, nebo jde tam pořád o to, že vnímají jako velkou hrozbu pro svobodu, pro svobodné vzdělávání KSČM proto, protože jsou přesvědčení, že budou zasahovat do osnov, především co týče výkladu dějepisu. A to vlastně, ta stejná motivace vlastně byla i v Karlovarském kraji. Druhá byla takový vlastně, dalo by se říct, jako morální aspekt, kdy vlastně oni jsou přesvědčeni o tom, že s komunisty, ačkoliv vyhráli volby v Karlovarském kraji a v Jihočeském byli hned na druhém místě za ČSSD, tak ačkoliv prostě vyhráli volby a ty volby byly svobodné a oni jsou prostě jako demokratická legální strana, tak není prostě možné vůbec se s komunisty bavit, protože to je prostě nemorální strana, která se nikdy nedistancovala od minulosti, která nikdy se nezřekla marxismu, to taky vnímají jako problém, úplně zpochybňují odkaz Marxe a jakkoliv v Karlovarském kraji tam byl ten morální aspekt ještě jako silnější v tom, že ten samotný jedinec, ten radní Václav Sloup, byl býval pohraničníkem, tak v případě Jihočeského kraje paní Vítězslava Baborová, která měla být radní pro školství, tak ona sama je pedagoškou a ona sama se nikdy nepodílela za minulého režimu, za totalitního režimu, na žádných, jako přímo se nepodílela na žádných zvěrstvech, což by mohli jako ti studenti vytknout. Takže tady tyto dva aspekty bych vyzvihl. Já děkuju, jenom bych si dovolil dokumentovat to, co vidíte za našimi záběry. Doufám, že dobře. Vypůjčili jsme si tady fotografii Petra Salaby, jasně ten nápis mluví, je to jedna právě z těch větších demonstrací proti komunistické radní pro školství, ale vlastně obecně proti koalici ČSSD a KSČM na úrovni Jihočeského kraje, která proběhla tuším v lednu, konkrétně tedy na Českobudějovickém náměstí. Teď bych se se stejnou otázkou obrátil na Karolínu a možná bych ji ještě poněkud upravil, a sice tak, že bych tu otázku stáhnul i na ní samotnou, protože ty jsi se sama protestu proti vysokoškolské reformě účastnila a navíc máš už tedy prostor vlastně porovnat tvoje motivy a motivy tvých spolustudujících s tím, co tady teďko vyjmenovala Bára v souvislosti s jeho českými studenty. Tak vlastně, co bylo všem těm, protože ono je, ty motivy je spoustu různých druhů studentů, je hrozně těžké jako to říct jedním nějaké společné věci, ale co je tam bylo určitě společné, tak to je téma akademických svobod, akademické nezávislosti a teď jde spíš o to potom ty různé motivy v tom, co kdo pod tím vidí a jak si to ty jednotliví lidi představují a to jsme vlastně mohli vidět na více různých protestů nebo různých postojů za akademické svobody bylo vidět v různých akcích. Tak jednak to byl týden neklidu, potom podobná akce také vlastně za akademickou nezávislost a svobody bylo oživení vlastně Majálesu, té tradice Majálesu a to, co se stavila. A pak jsme tu měli ještě další akce, teď se například zase bojovalo za akademické svobody v souvislosti s jmenováním pana docenta Putny profesorem a kolem toho akcí. A teď si myslím, že ty jednotlivce, ty studentky se vlastně různě v těmto věcem staví. Můžeme to vidět, teď například se projednává zase nová novela vysokoškolského zákona, která taky má tendence k tomu omezovat ty akademické svobody v určitých aspektech a vlastně v jakých momentech ty studenti vystupují, tak to vlastně ukazuje, proč, jak se do toho pouští. Takže řekla bych, že jsou tady studenti, kteří to vidí v
určité jakoby šířce toho, že ty akademické svobody opravdu nejsou v ohrožení, jenom prostě například minulý rok během týdne neklidu, ale že je to něco konstantního, co tady jakoby víc je to ohrožení vidět. A to jsou třeba, nevím, lidi kolem mě právě, co se zapojovali do Majálesu, co jsou třeba kolikrát i FISSVŠ, dělali jsme akci Akademická noc, tak pořád, jako bych řekla, že tu akademickou svobodu vidí v určité jako pořád nějakém ohrožení to, vlastně, co se nám z různých pozic, ať je to třeba komerční projekty, které se vlastně na univerzitu tlačí, kdy je zaštiťují například studentské organizace a nevšimnou si třeba to, že to nějakým způsobem ohrožuje vlastně akademickou nezávislost. To bylo vidět, abych byla konkrétnější, u toho Majálesu, kdy tady byl korejmenční projekt, který přišel vlastně o tu svoji kritickou pozici, takže vytrácí nějaké té kritiky, takže tak. A takže ty motivace zase, je to ta obrana akademických svobod v těch, a my se asi dostaneme blíž k těm tématům, které jsem nahlusla. Právě na tom studentském Majálesu se nakonec vyskytly i transparenty, které opět vidíte na plátně, kde mimo jiné tedy zazněla hesla typu s kapitalismem na věčné časy, takže skutečně se do toho vrátila i nějaká protirežimní kritika, alespoň částečně do toho Majálesu, na které ty se podílela. Určitě se ještě k tomu, co to je akademická půda, čím je zvláštní nebo čím by měla být vyčleňována oproti svému okolí nebo naopak ne, dostaneme. V té souvislosti asi ještě zmíníme jeden z těch posledních příkladů, a to je nepochybně kauza kolem děkana Národní hospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické pana Ševčíka. Teď nechávám stranou úvahy typu, jestli pan Ševčík jako nestor neoliberální ekonomie ztrácí nervy, když vidí, že neoliberální vláda v praxi provádí politiku, ekonomickou politiku, která nefunguje, to nevím. Nicméně tak či onak, ta kauza je docela závažná. Ti z vás, kteří četli rozhovor se studentkou Smečkovou, která právě do této kauzy je zapletena a podle všeho se zdá, že je obětí této kauzy a může se stát i obětí právníka, kterého si najal pan docent Ševčík, tak zarážící na tom rozhovoru je věta, nebo mě alespoň zarazila, kterou tato studentka vyslovuje naprosto zautomatizovaně jako něco, co by nemělo jí a její kolegyně překvapit. Říká tam totiž, že přece nemůže si dovolit řada studujících jít proti vedení fakulty, proti pedagogu, byť tam jsou nějaké pochybnosti v řízení. Bojí se. Prostě proto, protože na škole přece panuje poměr podřízenosti studentů ve vztahu k vedení i pedagogů. Toto nezaznělo jako kritika, byť studentka Smrčková se v této kauze angažuje docela hrdinsky a zdá se, že opravdu je v právu. Ale zaznělo to jako konstatování faktu, jo, což jakoby mě na tom zejména zarazilo. A když se tady bavíme o vysokoškolské reformě, o tom, že třeba v některé fázi byla zastavena a některé další fázi je protlačována, o tom jistě ještě bude řeč, tak bychom ale neměli přehlížet něco, co by se dalo nazvat spodními proudy toho podřizování veřejných sektorů, včetně právě veřejného vysokého školství, nějakým jiným principům, než které akademické půdě byly vlastní. V tomhle případě nahrazování kolegiálního principu mezi studentem a pedagogem, kdy do určité míry, alespoň z mojí zkušenosti, platí, že pedagog mluví se studentem jako rovný s rovným a naopak, kdy to je nahrazováno nějakými principy jinými. Ale pojďme dál. Vy jste tady v podstatě stručně představili dva rozdílné typy protestů. Já bych se přece jenom ještě pozastavil u těch čísel. V případě těch protestů proti vysokoškolské reformě z dílny Josefa Dobeše, kolik studentů na tom asi participovalo velmi? Na celkovém protestu. Tak měli jsme tady 10 000 demonstraci potom, které to vyvrcholilo.
to už bylo v Praze a samozřejmě celá Česká republika, ty univerzitní města do toho byly zapojené. A to byl velký protest ve srovnání třeba teď, když se připravuje ta novela, tak tady se o tom i skoro těžko dá diskutovat a nějak už o to není takový zájem. A v případě těch jihočeských protestů, kolik maximálně při nejlepší možné vůli se na tom podílelo studentů? To se dá taky těžko odhadnout, kolik celkově, ale petice, které byly založené právě proti těm radním v Karlovarském a v Jihočeském, podepsalo několik tisíc lidí, ale nebylo to někdy více jak 5 000 v obou případech. Ale ta účast na těch demonstracích byla jako v řádech desítek, maximálně stovek. Nebyly to absolutně masové akce, jak to média ukazovala. Protože z mediálních zpráv se zdálo, hlavně teda v listopadu a v prosinci, to vypadalo, že je to skutečná revolta všech těch studentů. Zatímco na těch demonstracích ta účast byla taková vlažná, ti studenti nebyli úplně přesvědčení. Dokonce se jako ti organizátoři rozdávali ty transparenty, to znamená, že ti lidé nebyli skutečně zmobilizovaní, zaktivizovaní. Například v rámci České univerzity tam došlo docela velkému rozporu v tom akademickém senátu, že část těch lidí, nebo většina těch členů byla proti tomu, aby se do toho studenti České univerzity dali taky, aby to podpořili. Takže asi takto. No. Ta účast byla spíš taková vlažná, navzdory tomu, jak to bylo portrétováno. Jinými slovy, abych se to pokusil shrnout, souhlasili byste obě, že na pražských náměstích proti vysokoškolské reformě stálo před rokem více lidí, než se podepsalo na petici proti paní Baborové? Samozřejmě. Což jakoby já to potrhnu z toho důvodu, že to je věc, na kterou člověk, byť má kritické uvažování, jednoduše zapomene, protože mediálně se nejednou zdálo, že to je skoro naopak a prostoru jihočeským studentům se dostalo asi tolik jako demonstraci odborů a občanských iniciativ před rokem v dubnu na Václavském náměstí, kde bylo 100 000 lidí, alespoň tedy jako ten dojem z toho byl nepochybně takový. Ale dobře, nepodceňujeme to, co tady vzniklo. Proto to, co by mě dál zajímalo, jakou ty osobně si měl třeba zkušenost s typem argumentace studentů sotožňujících se s antikomunismem v těch jižních Čechách diskutovali? To bylo velice zajímavé. Já jsem jela do Českých Budějovic na začátku března na konferenci, kterou právě organizovalo to Hnutí za přímou demokracii, v očekávání, že tam skutečně dojde k debatě s těmi studenty, aby se vyjasnila ta stanoviska. Byla jsem opravdu zvědavá, jaké přesně mají představy o tom, co se děje, co by se mělo dít, jaké jsou jejich očekávání. Ale byla jsem opravdu zklamaná, protože tam se ukázalo, že v podstatě tam nebyli studenti skoro žádní. Takže to bylo opravdu velké zklamání vidět, že navzdory tomu, že tam bylo jako několik velice aktivních lidí z řad těch organizátorů, tak skutečně jako širší podporu nemají. A pokud ano, tak nejsou asi zřejmě tak o tom přesvědčení, anebo se bojí konfrontace. Něco podobného se stalo v Praze nedávno, zhruba před měsícem se měla být organizovaná debata, myslím, že iniciovaná Člověkem v tísni a jejich programem něco jako kritika ve školách, nebo něco takového organizují, nebo jeden svět na školách, v rámci toho možná. A ta debata s těmi středoškolskými studenty byla zrušena pro nezájem těch studentů a těch škol. Takže vlastně kromě těch argumentů, které se dali přečíst v těch médiích, nebo které uvedli ti samotní organizátoři na té konferenci, tak v podstatě skutečné motivace těch studentů z řad těch jako běžných studentů těch středních škol, a těch bylo, myslím, zhruba 5 v tom českém kraji, které to podpořili, v tom Karlovarském se do toho vložili mnohem více samotní pedagogové, než v tom českém kraji, tak vlastně se nedalo zjistit, co přesně si o tom myslí a tím pádem prostě se nedalo nějak jako vyvracet, ani ne,
nebo nějak jako diskutovat o tom, zda skutečně jsou komunisté ohrožení pro školství a podobně. Nejčastějšími argumenty, jak jsem říkala, je právě to, že oni jsou skutečně přesvědčení o tom ohrožení. Jsou přesvědčení o tom, že navzdory tomu, že situace globálně se úplně změnila, že neexistuje Sovětský svaz, který by mohl třeba to KSČM podpořit v nějakých jako totalitních praktikách, tak oni jsou skutečně přesvědčeni o tom, že jakmile budou radní pro školství z komunistické strany, dojde k nátlaku na ředitele a na změnu osnov, ačkoliv to je zcela nemožné, protože osnovy se nevytvářejí přece na samotných školách nebo v krajích, ale je to na celostátní úrovni. A navíc většinou ti radní pro školství jsou spíš takovými jako manažery financí, nemají vlastně možnost zasahovat do těch osnov. Oni dokonce teďkom, jelikož se jeden z podporovatelů těch protestů v Jihočeském kraji je i Daniel Herman, bývalý ředitel Ústavu pro studium totalitních režimů, tak vlastně oni teďkom do toho přidali tady ten argument, že musíme prostě zamezit koalicím na krajské úrovni ČSSD a KSČM, protože oni se snaží dostat k těm spisům STB v Ústru a snaží se znemožnit prostě vzdělávání o pravdě. To mi přijde jako velice zajímavý, jeden zajímavý bod je právě ten, který na té konferenci se taky omílal, a to je to, že ti studenti absolutně nevnímají rozdíly mezi různými levicovými proudy. Prostě marxismus, komunismus, stalinismus, jakýkoliv prostě syndikalismus, cokoliv by nás napadlo, všechno je ta jedna berbež a nemá smysl se s nimi bavit, protože prostě si to jako morálně je to prostě špatné. Jo? Nemá prostě vůbec smysl se s nimi bavit, s těmi lidmi. To je jejich vlastně takový jako základní přístup, takže jejich argument, že oni respektují svobodné volby nebo výsledek svobodných voleb, vlastně je přímé v rozporu s tímto, protože oni vlastně odsuzují už a priori jisté názory jako špatné a takhle se prostě dialog vést nedá. Nejčastějším dalším argumentem ve spojení s tím ohrožením bylo právě to, že oni jsou přesvědčeni, že v tuto chvíli se učí pravdu. V tuto chvíli se v rámci dějepisu, protože nepředpokládám, že by to zpochybňovali třeba v matematice, tak oni prostě jsou přesvědčeni, že se učí pravdu a že jakmile prostě tam bude KSČM, tak už to nebude pravda, už to bude ideologie. Takže tady to rozlišení toho, co je ideologie, že ideologie je pouze nějaký jako názor, který je zjevně nějak projevovaný, a toho, že ideologie je taky to, co prostě vlastně je nějak internalizované a vlastně už se to nespochybňuje, že to také je ideologie, to oni vůbec nevnímají. Ano, takže to jsou, a ještě, pardon, poslední argument byl právě ten morální, jak jsem říkala, že v případě toho Václava Sloupa, tam vlastně, že on skutečně jako bývalý pohraniční, který několik zřejmě i zabil lidí ve službě, tak by neměl být vůbec v zastupitelstvu. Ale i tam šlo o kompetence. On vlastně, on je myslím právníkem, takže vlastně tam šlo i o to, že není jakoby kompetentní, není pedagogem. Zatímco u té paní Baborové v Jihočeském kraji, ona je pedagožkou, ona už dlouhého dobu byla i v tom zastupitelstvu, i v obci, i na úrovni obce, národní kraji. Takže tam ten argument nebyl, tam byl fakt jako čistě ten morální argument, že ona je členkou KSČM a KSČM se odvolává na Marxův kapitál a různé takovéhle věci, takže tohle byly ty základní argumenty. Ostatně dnešní představa vedení veřejného úřadu je manažerská, to znamená, může lidé skrbit ministerstvo financí, proč nakonec by nemohlo bez právní radní odpor pro školství. To jistě by se dalo takhle přirovnat. Nedá mi to, vzpomněl jsem si na výrok nejmenovaného mladého konzervativce nedávno v rozhlase, kdy byl dotázán na to, kde nyní vidí především ohrožení akademických svobod. Shodou okolností jsem tedy v tom pořadu s tím byl konfrontován, takže jsem to slyšel a byl jsem šokován. A on odpověděl, že to hlavní nebezpečí dneska spatřuje v tom, že si komunisté a sociální demokraté jmenují radní
ústavu pro studium totalitních režimů a tak se pokouší manipulovat dějiny. Pokoušel jsem se mladému spoluřečníkovi vysvětlit rozdíl mezi ústavem pro studium totalitních režimů a vysokoškolskou institucí marně. Ale jenom bych tím chtěl ještě jakoby více prohloubit, jako jak moc třeba ti studenti, kteří jsou tolik konsternováni tou radní za KSČM, mohou přehlížet ty konkrétní aktuální problémy. No? A ještě bych se teď obrátil spíš ke Karolíně. My jsme tady mluvili o tom, co to, jakým způsobem vlastně, jakým způsobem a z jakých důvodů se organizovali ti studenti v Jižních Čechách, do jaké míry to jejich hledisko mohlo být, dejme tomu, velmi úzce vymezené. Mě by v té souvislosti zajímalo, co studenti, kteří se vymezovali proti sice aktuálnímu tématu, oproti těm studentům antikomunistům, kteří stále nepochybně se zaobírají spíše minulými dobojovými bitvami. A zajímalo by mě, jak studenti, kteří se bouřili proti vysokoškolské reformě, dokázali naopak vnímat určitý kontext, dejme tomu, když se řekne neoliberální politika. Jo? Říkalo jim to něco, co to pro ně fakticky znamenalo, nebo viděli jenom spíše svůj, jaksi svůj pod celé té kauze. Já bych právě spíš řekla, že většina těch studentů se aktivizovala především kvůli tomu, že do toho byli vtaženi vlastně jakoby ze stran těch lidí, kteří to sledují, což jsou různý organizace, což jsou různý třeba různý studenti ve spolcích, případně akademičtí senátoři a podobně. Jinak právě tady to jako širší téma, to s čím je to propojené a tak tam vlastně diskutovalo se i zavedení školného nebo různé, jako co ohrožuje ty akademické svobody, teda jak, z jakého pohledu, jako odkud to přichází, jestli to přichází tedy jenom ze strany státu nebo případně jakou roli v tom sehrává trh a jak se vlastně ty vysoké školy musí podřizovat tady z tomu sektoru, tak to je hodně těžké říct, jak to kdo vnímá. Já si myslím, že právě hodně velkou roli v tomhle té obraně akademických svobod právě vůči neoliberálním tendencím, tak je hodně důležitá Karlova univerzita, tak to vnímám já, protože tam i teď v současné době, co se týče té novely, tak tam cítím, že vznikají nějaké jako tendence, které jsou schopné víc to kritizovat, víc na to nějakým způsobem nahlížet. A už jenom to, že když diskutuji s různými právě jak zástupci ve studentské komoře Rady vysokých škol, případně se studentskými senátory, tak vlastně Karlova univerzita je ještě jako místo, kde se vlastně ty studentští senátoři berou vážně. A takže tady vlastně vzniká, nebo tady je ten bod, kde se dá o tom diskutovat, kde se dá vůči třeba upozorňovat na to, vlastně, kdy i, ač si toho nemusíme všimnout, kdy ta vysoká škola je vystavená různým tlakům právě toho trhu, nebo tak a vlastně potom, když jsme letos připravovali akademickou noc, která měla vlastně diskutovat, nebo která diskutovala současnou novelu vysokých škol, tak jsme se snažili do toho nezapojit jenom právě Karlovu univerzitu, ale chtěli jsme podporovat z ČVUT a tam vlastně byl problém to, že tam se nechtělo ani otevřít, nechtěli ani oni, říkali, jo, půjdeme s váma do téhle akce, ale nesmí se tam otevřít diskuze novela vysokých škol. My potom nechceme diskutovat tohle, co je prostě pro radu vysokých škol a to není pro studenty, a říkali nám, že jsme ty humanitně zaměření studenti, tak ať radši diskutujeme třeba o islámu, ale my právě si myslíme, že studenti by měli být ti, kteří se budou zabývat a diskutovat právě v širších souvislostech, to ohrožení akademických svobod, co to je a odkud vlastně plynou vlastně ta ohrožení
akademických svobod. A to vlastně i, když se teď trošku odpočí, tak Majáles taky tady to si trošku vzal za své, že chtěl upozornovat na to, že, že ty akademické svobody a univerzity, že univerzity musí mít svou nezávislost právě proto, že komerční projekty například nedokážou vytvořit tu kritiku kolem těch studentů a podobně. Zde patří jedna upřesňující poznámka. Karolina mluvila o vysokoškolské reformě, která se přetavila v záměr pouze v vozovkách pouze novelizovat stávající vysokoškolskou legislativu a v současnosti je to tak, že se vrátil ten novelizační dokument z vnitřního připomínkového řízení, to znamená, už byl vypořádán někde na ministerských kuloárech, nebo kde se to tam dělá, a půjde tedy do připomínkového řízení vnějšího s největší pravděpodobností, čili je to poměrně už pokročilý proces. Je třeba říct, že tady zůstává několik kontroverzních a kritizovaných bodů, včetně třeba právě tendence větší kontroly nad akademickými samosprávami, včetně třeba právě jaksi jiného typu financování na vysokých školách, u něho už není otázka, jestli bude znamenat větší jistotu nebo naopak větší podřízenost a tak dále a tak podobně. Má smysl se tím zabývat právě očima poučenýma těmi předchozími věcnými záměry zákonů, kdy si člověk velmi jednoduše může dosadit za ty stávající změněné paragrafy identické tendence, které byly charakteristické pro minulé vedení ministerstva. Ta otázka je důležitá z toho důvodu, protože samozřejmě tímto se může otevřít jakási pomyslná pandořina skřínka pro neoliberální model vysokoškolského vzdělání a jak už jsem tady zmiňoval, je otázka, do jaké míry tato pandořina skřínka vlastně už byla otevřena tím, co se ve skutečnosti na veřejných vysokých školách děje už teď. To je jenom odbočka. Já bych se ještě rád pozastavil u toho, na co si přímo narážela, a to jsou akademické samosprávy. Když už tady mluvíme teda o těch svobodách, tak abychom si neidealizovali způsob, jakým jsou naplňovány, realizovány. Jaká je tvoje zkušenost s těmi oficiálními vysokoškolskými reprezentacemi? Mám na mysli akademické senátory a senátorky, nejrůznější předsedy studentských unií a spolků. Je toho poměrně dost, jsou relativně málo vidět. Tak právě tady vlastně máme ty akademické samosprávy, tam jsou senátoři, potom tu máme spolky různé, já si myslím, že to jsou vedle sebe dvě věci, které studenti organizují, nějak by spolu měli spolupracovat. To, že senátoři nejsou vidět, to je potom otázka spíš, samozřejmě ty studenti, nemůžeme to nechat jenom na těch senátorech, ale tam má právě probíhat určitá spolupráce se spolky a já si tady by se mělo rozhodně rozvíjet a vytvářet nějaké platformy to, aby ty studenti o sobě věděli, nějak mezi sebou komunikovali, což vlastně potom naplňuje ty akademické svobody, to, že ty studenti se účastní na tom životě té univerzity. A tady to má hodně, jak bych řekla, určitých nedostatků, to, že kolikrát se odmítá právě účast na různých debatách, podpora určitých akcích, což jsou diskuze, protože já se zase vracím k akademické noci, která právě si chtěla otevřít to téma novel, o které teda jsou ty tendence na to nechat to na jiných studenti, ať o tom moc nediskutují. Tak tady jsme viděli z různých spolků, od různých senátorů, že se trošičku tomu nechtěli, místo toho, aby ten zájem byl na to otvírat tohle téma, například si myslím, že by se o tom mělo diskutovat, i když tady nejsou zrovna nějaké akutní ohrožení, tak spíš byla ta tendence to odsouvat a nechat to někde jinde. Takže já si myslím, že právě a to, co jsme chtěli připomenout i tím Majálesem, který měl předmajálesové dění, tak to obnovovat a udržovat tyhle ty samosprávy a tuhle spolupráci vlastně mezi senátory a i s různými lidmi ze spolku.
potom, jo, teď mě vypadlo, co jsem chtěla říct, ale no, mě vypadlo, co jsem to. Ostatně se zdá, že tím hlavním autocenzurním imperativem současnosti je věta. Opovaž se věci dávat do souvislostí, protože pokud si představíme situaci, kdyby, dejme tomu řeči, na demonstraci proti vysokoškolské reformě, proti školnému, začal mluvit o reformě důchodové, začal mluvit o úhradové vyhlášce ministra Hegera a o dalších věcech, nejsem si tak úplně jistý, ta situace ještě nenastala, zda by vlastně výraznou částí toho shromáždění nebyl vypískán, ale možná jsem příliš pesimistický, takže ten autocenzurní imperativ zní, opovaž se věci dávat do souvislostí. A já bych se teďko právě proto obrátil ještě jednou na Báru. Už jsme tady hodně mluvili o tom pojmu akademických svobod, často není jisté, co si pod tím představit. Zbavme tedy tu svobodu, toho adjektiva akademická, a zeptejme se, nebo položme si otázku, co znamená svoboda pro jihočeské studenty, respektive pro menšinu jihočeských studentů, kteří se podíleli na protestech proti komunistické radní pro školství. Já bych ještě právě ráda navázala k tomu, co se zmínil i předtím. Ono je docela zajímavé, že i z mého pohledu, protože já se věnuju reformám školství, ale na nižších úrovních, soukromě, zase ve spojení s jinými iniciativami, tak bylo docela zajímavé, že ti studenti v Jihočeském kraji si nejsou vědomi toho ohrožení školství, jiného než toho ideologického, protože například nikdy tam nedošlo k nějakým argumentům typu, například právě proti třeba takzvané optimalizaci školství, jo? To znamená, že se jako školství vyplácelo v úvozovkách. Nikdy tam nepadly argumenty konkrétní, proti konkrétním programovým bodům jednotlivých stran, co přesně jim jako vadí. Nikdy tam nepadly argumenty na téma právě reformy toho školství středoškolského. Protože například tam bych já osobně viděla právě styčný bod, kde by se právě dalo v podstatě propojit tady ty studenty s těmihle studenty, když jako z toho udělám takovou kdyby z toho udělal takovou jako homogenizovanou skupinu, co samozřejmě nejsou, ale byl by tam ten styčný bod, jenomže oni se skutečně jako zaměřili na ten morální a tzv. Ideologický problém. A pomíjejí právě ty problémy současné, které bohužel ale mají v programu většina z těch stran. I levicové strany, prostě jiné než komunistické, mají v programu, co týče reformy školství, v podstatě neoliberální reformy. Mají tam v podstatě prostě neoliberální aspekty. Takže to jsem jenom chtěla zdůraznit, že to byl velký nedostatek v případě právě tady těch středoškolských studentů a části vysokoškolských v Jihočeském kraji. A myslím si, že, nebo doufala jsem osobně, že právě díky těm diskusí, které by se vedly, by se postupně dalo právě je přesvědčit o tom, že existuje víc problémů školství a mnohem závažnější než to ohrožení, které oni vnímají ze strany komunistů a ovlivňování osnov. Tak a teď... Já si myslím, jasně, děkuju. Ta otázka byla, jak vnímají pojem svobody, částečně si to. Ano, děkuji. Tak, jak jsem řekla, ano. Oni jsou přesvědčeni o tom, že v tuto chvíli jim nikdo nebrání zkoumat různá období českých dějin a že jim pedagogové nabízejí neutrální stanovisko, že příručky, učebnice, že jsou neutrální a neuvědomují si vůbec, že i toto je vždycky nějaký názor, nějaká perspektiva. Mnohem ale, zatímco v Jihočeském kraji to bylo ještě poměrně, by se dalo říct, v pořádku, protože paní radní Baborová naštěstí nešířila různé v médiích různé kontroverzní výroky, ale zatímco v Karlovarském kraji radní Sloup se vyjádřil v jedné rozhlasové diskuzi, že vlastně nevidí důvod,
totiž ten moderátor zmiňoval prostě, co by se stalo, kdyby například nějaký student chtěl psát seminární práci o právě práci pohraniční stráže. A on na to odpověděl, že nevidí důvod, proč vlastně taková seminární práce měla vzniknout, že to vlastně je minulost, že se nemá důvod k tomu vracet a znovu to nějak zkoumat. Takže vlastně tam už skutečně bych i dokonce já souhlasila s těmi studenty, že už je to nějaký problém, pokud jako pokud kdokoliv prostě má pocit, že není důvod cokoliv bádat, protože už máme prostě v tomto bodě jasno. Je prostě důležité vědět, že nikdy v žádném bodě není jasno. A v takovém případě by museli studenti považovat za největšího totalitáře Václava Klause, který ostatně dlouhodobě zapovídá celou řadu výzkumu. Samozřejmě, no, to určitě. Ale jenom jsem právě chtěla, říct, že ten výrok toho radního Sloupa byl skutečně i na můj vkus už trošku přitažený za uši. Zatímco radní Vavrová se nikdy, ani ta samotná KSČM v Jihočeském kraji, se nikdy nevyjadřovala k tomu, co se učí. A samotný Vojtěch Filip, který se účastnil té konference, on sám si posteskl, že bohužel v rámci KSČM jsou i členové, kteří jsou nesmírně... něco jako staromódní. Ano, staromódní je hezké slovo, děkuju. Tak on si posteskl, že skutečně jsou tam členové, kteří mají takovéto názory, jako například poslankyně Semelová, ale že on s tím sám nedokáže něco dělat, protože KSČM je navzdory tomu, jaké on je mění, tak je poměrně demokratická strana, nebo vnitřně demokratická, a on sám jako vedoucí té strany nemůže prostě říct, tady tyto externí názory prostě nemůžeme tolerovat, protože to kazí obraz KSČM. Takže svobodu bych viděla asi takto. Dobře. Čistě ideologickou svobodu. Ono totiž to, co na obou těch příkladech aktivizace studentů je docela nápadné, je způsob formulace požadavků nebo obsah kritiky, kdy se zdá, že převládá určitý antietatistický tón v obou případech. Je to prostě nějaká obava z přílišného vlivu státu, potažmo ministerstva, potažmo kraje. To, co vlastně nejvíce ze všeho provokovalo studenty v případě vysokoškolské reformy před rokem, byl pravděpodobně ten poměrně silný dohled z ministerstva, ta velká nebo větší regulace veřejných vysokých škol ze strany ministerstva. Je do diskuse, do jaké míry na tom skutečně provokovalo to, že by ty správní rady vysokých škol měly obsazovat manažeři. No, jestli skutečně tohle bylo tím hlavním motivem, je to do diskuze, jistě, najdeme i transparenty na těch demonstracích, nezaprodávejte nás banka, čili nelze pojímat tu studentskou obec homogenně. Ale vede mě to prostě k určité otázce, jestli přece jenom tady absentuje nějaká obava ze ztráty svobody na úkor trhu. A řekněme si zcela otevřeně na úkor volného trhu, prostě svobody individua, která je zkracována svobodou kapitálu. A teď bych se znovu obrátil na Karolínu, protože i nejstarší Univerzita Karlova byla v poslední době zapletena v několika privátních projektech, na kterých se finančně podílela. To, co se dostalo docela na veřejnost, byla mis Univerzity Karlovy, ale myslím si, že je zde i nějaký další projekt. Tak právě to byl i bod, kterému jsem si dala předtím dostat, jak jsem ho zapomněla, a právě to, proč se mají dávat dohromady ti studenti z různých senátů, z těch spolků, vytvářet se tady platforma a mají se otvírat ty diskuze, mají se dělat skutečné studentské projekty, které vychází z té akademické obce a ne nikde zvenku, je právě proto, že Studentská unie, což je takový největší spolek na Karlově univerzitě a Studentská unie Karlovy univerzity teda a zahrnuje se pod sebou plno různých spolků, tak si zvykla na to, že k ní ty projekty chodí jakoby zvenku, organizované různými komerčními subjekty, ona jí dá jenom nálepku studentská a potom se to prezentují jako akce
Karlovy univerzity. Tak Lukáš tady vlastně odkazuje k akci Miss UK, která je právě organizována takto zvenku a má jenom nálepku studentské unie, i přestože tady kolem té akce se vyskytl už ze začátku nějaký odpor. Ale těch akcí je právě řada. Teď například se k nám zase jakoby vkrádá další projekt, o kterém v současné době vlastně studentská unie má vyjádřit vlastně, jestli ho podpoří nebo ne. A to jsou právě Festival Proudy, který dokonce se chce jakoby vkrát na tu univerzitu po tím, že bude mít nálepku, že to je studentská tradice, která zahajuje akademický rok, což vlastně tradice by měla říct tak, že ty studenti něco dělají a budou to dělat nějakou dobu, ale ne tím, že prostě k nám přijde nějaká soukromá firma, která nám řekne, tak my vám tady budeme každý rok zahajovat akademický rok, s tím, že když se podíváte, tak tu prezentují té studentské unie, ale když se podíváte na její stránky, tak vidíte, že to se studentstvím nemá nic společného, podobně jako Majáles pražský. A potom je právě už úkol těch studentů, aby oni vlastně si začali klást ty otázky, jestli je tohleto akce, kterou skutečně chtějí podpořit, kterou chtějí mít jako studentskou a podobně. A tady v tom právě vidím velký deficit právě i těch představitelů studentské unie, kdy oni vlastně nedávají třeba, oni prostě pošlou těm vlastně dalším studentům, rozhodněte, chcete podpořit studentský festival Proudy s touhle otázkou, tak samozřejmě tam už je potom těžké se tady tomu ubránit takovýmhle projektům, které opravdu nejsou studentské. A tady to si myslím, že je úkol jak těch senátorů, kteří vlastně chodí, řeší spoustu věcí, tak jako a tak i těch lidí v těch spolcích, kteří by měli vlastně tady s těm věcem odolávat, protože jedině v opravdových studentských akcích se může tvořit nějaká studentská identita, co kdo je to student a vlastně odebírat to vecko téma. Myslím, že právě studenti mají velkou roli v té společnosti tím, že jsou kritičtí, od toho se odbíjejí další věci, další témata a tam se může diskutovat o těch souvislostí, co vlastně ohrožuje tu akademickou nezávislost a podobně. Vlastně chystat ty studenty nějaké kritice. Jasně, tak máme tady tu nezávislou vysokou školu jako jedno z posledních mohikánů veřejného sektoru. Karel Klouba na stránkách Solidarity přednedávném v souvislosti s MIS Univerzity Karlovy poukázal na zajímavý příklad studentů z Londýnské univerzity, byla to University of London, pokud se nepletu, kterým se podařilo zarazit podobnou akci, to znamená MIS na té školy, University of London, už během prvního, vlastně koncem prvního ročníku. Je něco podobného myslitelné v našich zeměpisných šířkách? Já si právě myslím, že teď už jo, protože tady stejně tak jako ty různé komerční projekty, ať je to MIS UK, ať jsou to tyhle ty Proudy, ať je to pražský Majáles, k nám chodí vlastně z jedného jako zdroje. A protože tady se vytvoří prostě určité jako vztahy s těmi lidmi, co jsou na té univerzitě a teď jsou to kamarádi, tak oni si ty projekty tomu svému kamarádovi to podpoří, ale potom, když tam zase přijde nějaká, někteří jako, když se o tom už právě začne diskutovat, o téhle podstatě těch projektů, tak se to právě dá narušit. Stejně jako bylo nepředstavitelné, že by rektor nepřišel na pražský Majáles, takové to se to stalo, že prostě tam nepřišel a nepodpořil. To já věřím, že tohle se stane i s MIS UK a myslím si, že už ten rok by tou akcí mohlo být skutečně jako podstatně otřeseno, protože my teď chceme přijít už nejenom s tou kritikou, jakože je to nedůstojné a říkat tohle, to by snad neměl být ten projekt, který má být studentský a prostě není hodný toho studentského života, ale zároveň právě kritizujeme tu MIS UK právě z pozice Majálesu, kdy nabízíme vlastně možnost i studentkám, i studentům se zúčastnit prostě titulu tohle z toho a nediskriminovat na základě pohlaví, že na pražském Majálesu může být jenom ty studentky v pozici ozdoby krále. Takže
my teď tady studentkám nabízíme jinou možnost, jak se zapojit do tohohle, ale rozhodně budeme i s těmi spolky, které nás podpořily, a teď jsme vlastně víc začali diskutovat na to téma těch akcí komerčních, takže s nimi budeme bojovat za to, aby se letos to nepodpořilo, a rozhodně skandální, že na tohle to vůbec se přispívá finančně. Na tohle to se přispívá finančně. Vězte, že tomu nechceme dělat reklamu, ale je to opravdu oficiální stránka akce Miss Univerzity Karlovy. Dovolte mi v té souvislosti citovat Karla Kloubu. Rád bych totiž udělal reklamu jednomu z kandidátů na rektora, kdy Karel Klouba píše, že v souvislosti s Miss Univerzity Karlovy věc dosáhne veškerých mezí, když zjistíte, že tak vážený pedagog, jakým je profesor Tomáš Zima z Lékařské fakulty Univerzity Karlovy, současný kandidát na rektora univerzity, se neostíchá zasednout v porotě, aby posuzoval znaky studentek, které bude jednou zkoušet. To je asi na pováženou. Obrátím se ještě jednou na Báru. Je vůbec myslitelné, že by studenti, kteří se podíleli na protestech posledních minulostí na jihu Čech, by mohli teď, nebo přinejmenším jednou, se obrátit nejenom proti krajskému establishmentu, ale obrátit se právě třeba proti nějakým méně paprným tendencím, které jsou vlastně viditelné, jenom když se zajímáme o dílčí přesuny kapitálu z jedné strany na druhou. Je vůbec myslitelná už teď třeba jenom procentuální shoda s nějakou kritikou tohoto typu? Nebo je to něco zapovězeného, neznámého? Jak jsem řekla, nemohla jsem se účastnit žádné debaty s nimi přímo, protože prostě na žádné nebyly, ale já teda věřím, že ano, ale je fakt, že já jsem docela optimistka, ale já skutečně věřím, že jelikož těch iniciativ na různých stupních je docela hodně, například je docela silná iniciativa rodičů, kteří jsou proti plošnému testování žáků na základních školách, anebo i už v předškolních zařízeních. A zároveň i proto, že ti studenti v Jihočeském kraji, to byla teda výjimka, ale taky to zaznělo párkrát, byli proti tomu, že levicové strany ČSSD a KSČM chtěli podpořit technické učení na úkor gymnázií. Protože většina těch studentů, které to podpořili, kteří to podpořili, byli právě z gymnázií a z jedné střední školy, nějaké katolické, tuším, a ještě z jedné ekonomické. Byli ze soukromých gymnázií? Všichni ne, ale tuším, že tam byla jedna soukromá, jedna ekonomická, jedna nějaká. Čili reprezentativní počet studentů soukromých vysokých škol? Gymnázií. Ano, byly to především gymnazisti a pak z té Jihočeské univerzity to byla především několik lidí z pedagogické fakulty. Nebylo to rozhodně jako masové. Ačkoliv to podpořil rektor Jihočeské univerzity. Tak ano, jelikož právě oni některé ty věci naťukli v těch argumentech, tak já osobně doufám, že by se dalo, pokud by právě docházelo k těm debatám, tak by se dalo je ne přesvědčit, to je moc silné slovo, ale dalo by se jim ukázat právě jiný rozměr toho školství, jako jiné ohrožení právě, jiné aspekty v tom školství, které je potřeba kritizovat, protože jejich nejčastějším argumentem bylo, těch organizátorů zejména, že je potřeba naučit ty studenty kriticky myslet, že to je správně, že se aktivizují, protože kriticky myslí, nesouhlasí s tím, co se děje, dávají na něho svůj nesouhlas a tak dál. Což je samozřejmě v pořádku, jenomže to kritické myšlení nemůže být jako namířeno čistě jedním směrem. Takže já osobně tam právě vidím tu možnost ukázat jim, že například právě ty neoliberální aspekty, které se tak ale netváří jako na první pohled, které právě třeba mají za cíl aby prostě to školství více odpovídalo trhu, protože to vlastně stojí za tu podporou toho technického učení, aby bylo víc těch řemeslníků a tak dále, kteří jsou pro ten trh potřeba,
zatímco těch gymnazistů, že jo, humanitně vzdělaných vysokoškoláků potřeba není, tak kdyby právě, kdybych se je podařilo prostě upozornit na tady tyto aspekty, tak věřím tomu, že by se jako dalo najít potom nějaké jako styčnější body a nějak to jako rozvinout. Ale jak říkám, přijde tady klíčové to vůbec ty debaty prostě uskutečnit. Jako to zatím se jako nekonalo a je to prostě potřeba, no, s nimi komunikovat. Chce na to reakovat Karolina? Tak jedno vlastně to vytváření prostoru pro ty komunikace a diskuze, to se snažíme vlastně taky, a to byl i úkol předmáhlasové hodiny a různě, a že je různě těžké jako tady právě otvírání nějakých, jakoby, řekněme, je to, až se člověk říká, že diskuze o nějakých tématech je kontroverzní, kdyby se o tom snad jako mělo diskutovat a kolikrát už jenom tím, že chcete o něčem diskutovat, tak už si vyzískáte nálepku radikála, já to pořád poměrně nemůžu pochopit, ale rozhodně je to důležité se vůbec scházet a diskutovat o tom, a to má být vlastně úkol různého toho sdružování, spolčování a jedna, nebo proč vidím, nebo proč já se angažuji v různých spolcích, tak to je právě za cílem toho pořádat ty různé diskuze a debaty a kriticky, rozvíjet tak kritické nějaké uvažování a nebát se toho, co tam uslyšíme právě, že to nemůže být předpřipravené, to právě se musí být. Tady se nemusíš bát ničeho, tady jsme všichni extremisti. Za mými zády docela zajímavá podpora Novačovského právě tomu studentskému majálesu, který Karolina organizovala. Teď, pokud souhlasí naše řečnice, bych se přesunul k těm dotazům z pléna, aby pro ně byl co možná nejdelší čas. Takže opět představte se ve stručnosti, co možná jasně formulujte příspěvek, který v ideálním případě by měl ústit dotaz, ale nemusí. Takže prosím. Tak tady kolega vpředu. Já jsem jmenuji Valentín Kozár, já bych měl jenom zatím mnoho krátkou poznámku. Ten pan doktor význam. Valentín Kozár, a jenom bych chtěl říct to je o sobě pana doktora Sloupa, tedy z Karlovarského kraje. Že on tedy má titul judr, nicméně je to tedy titul získaný na Vysoké škole Sboru národní bezpečnosti, což tedy je titul, který tedy není rovnocený jako s úplným tedy právnickým vzděláním. To je jedna věc. Druhá věc je, že tedy jedna, který on byl pohraniční, ale tam je asi podstatné, protože to byl tedy zástupce velitele pro věci politické, takzvaný politik, což jako je ještě trochu něco jiného, než jenom nějaký třeba příslušný pohraniční strážený důstojník. A konečně, jako, to jsou všechno faktické poznámky zatím. A konečně, pokud se jedná o ten jihočeský kraj, tak tam tedy ještě tedy potom se začaly ty protesty tedy proti paní Bavorové, tak se tam tedy ještě ukázalo, že radní, pokud se dobře pomatili, měl být nějaký bývalý také důstojní pohraniční stráže a dokonce rezidenci státní bezpečnosti. Tak myslím, že se jmenuje Učera, nebo že, ano. A to je zatím politické tady všechno. Tak necháme asi reagovat a přejdeme k dalším dotazům. Já tedy děkuji za tady ty fakta. Já to jsem neviděla, protože, jak jsem říkala, jsem se více věnovala těm jihočeským a nezkoumala jsem přímo životopis doktora Sloupa. Co se týče toho jihočeského kraje, tak to tam jako nezaznělo nikdy v těch argumentech. Takže to jsem nikde nepostřehla, ale to určitě děkuji za tu informaci. Tak, a jako další se hlásil Pavel Novák. Já měl dvě taky krátké otázky. Jednak, jestli vidíte u těch vysokoškoláků, protože a bylo výborné, že se jakoby vzepěli k tomu protestu 10-tisícovýmu, samozřejmě za pomoci řemě těch jakoby aktivních, ty avantgardy, které jste třeba představovali vy, ale mě by zajímalo, jestli jakoby, kromě toho, že se jakoby vzbouří, když teda ty akademické svobody jsou pohrožení, jestli jakoby částečně už to tady zaznělo, jaká je tam tendence k v nich žít, jo? Jako v praxi je uplatňovat, to znamená volit do akademického senátu, právě, jak jste říkala o tom, jo, v tom ty, taková ta interakce mezi spolky a tím senátem, to jste říkala, že jakoby moc nefunguje, ale i třeba ty volby samotné, jo? Jestli vůbec, jaká je, já jsem
nepohybuju se v tom, nejsem student, tak jak velká je ta jako reálná snaha těch studentů mezi dobí, mezi protesty, velkými jednou za x let, fakt jakoby fungovat a ty svobody vlastně využívat. A druhá věc je, u těch studentů je třeba jihočeských, jestli vidíte jakoby reálně, že by se dalo jim nějak, nebo jak s nima komunikovat, jak jim vysvětlit, nevím, jestli to vůbec lze, právě, že ten svět je složitější, že jsou ty souvislosti a jakoby, jestli by se dalo nějakým způsobem třeba nějakou sérii přednášek nebo prací v tom terénu, je třeba zbavit toho morálního klíče, že prostě levice je špatná, že komunisti snad dokonce jsou marxisti, jo, naši KSČM, což jako pochybuju ve své většině. Jo, tak jestli je tam jakoby reálná šance vůbec přes tu kulturní hegemonii současnou tam takovýhle informace k ním dostat a jestli by, protože oni podle mě žijou úplně v nereálném světě, jo, právě s tomu reálním klíči jednobarevný ideologie. Tak já teda začnu s těmi akademickými samosprávami, tak rozhodně ty senátoři tam odvádí, jsou podstatnou, což mluvím o Karlově univerzitě, jsou rozhodně důležitou součástí té univerzity na těch různých fakultách, je to jiné, ale oni vlastně se podílí na nějakém tom životě, rozhodují jako o těch, jak budou vypadat různé věci, takže to je určitě podstatné. Druhá otázka je ta, jakými počty studentů jsou voleni, že? A to je teda na různých fakultách jsou to hodně odlišná čísla, bohužel zrovna na pedagogické fakultě, kde jsem já, tak je to minimum těch studentů, což je potom problém, ale občas, nebo teď mírně bych řekla, že se to zlepšuje, nebo jsou tam tendence i na pedagogické fakultě pokulhává i ta spolková činnost, co se týče nějakého prostě fakultního spolku, který je opravdu důležitý pro to, aby ty senátoři tam měli tu podporu. Oni ty senátoři, já si myslím, že odvádí celkem dobrou práci u nás, ale jediné, co jim hodně vyčítám, je to, že je, musíme hodně tlačit do toho, aby třeba podpořili nějaký ten spolek, aby se o to věc zajímali víc a tak, protože oni si dělají tu svoji práci, ale už si myslím, že nemají moc dobré, že zvládnuté to jako říkat o tom dalším studentům a podobně. Takže tohle to je i na pedagogické fakultě, to, že tam není ten spolek. Ale potom mám ještě přehled trošku o fakultě humanitních studií a tam vím, že myslím, že se to pohybuje nějak kolem 15%, 10%, občas 20% volební účasti, že je to různé, hodně to skáče. Teď se to třeba vyvýšilo díky vlastně těm akcím, co se tady děli a že se oživilo trošičku to povědomí o té akademické samosprávě, ale myslím si, že právě nebo chtěli jsme taky vlastně týden neklidu odstartoval, nebo vlastně jakoby zase pozitivní jako důsledek bylo to, že to vtáhlo víc třeba ty studenty zpátky do toho akademického života a snaží, jsou tu různé projekty, které právě tu akademickou samosprávu se snaží víc podpořit. Ona teda funguje, že? Ale aby právě do toho bylo vtaženo mnohem víc lidí, to je nutné. A to si myslím, že se teď trochu začíná dařit tím, že se právě rozvíjí ta diskuze nad tím studentským životem, co jsou to studentské projekty a tak, a že je vlastně tady zajištěno do budoucna, že tady se vytvořila prostě skupinka studentů, kteří to chtějí dělat a i na té pedagogické fakultě to teď vypadá světlejší trochu, že se to prohloubí. Ty tuzemské akademické samosprávy jsou nejednou jakýmsi předobrazem defektně fungujícího parlamentarismu. A samozřejmě následuje všechno to, co s tím souvisí. Jak to bylo zmiňováno, minimální účast studentů na těch volbách, když to jsou procenta, je to standard, když je to více než 10%, tak je to po týdnu neklidu. A to je asi tak maximum. A potom se nelze divit tomu, že vazba těch zvolených v úvozovkách reprezentantů na ty, které by měly reprezentovat, je opravdu minimální, jestli vůbec nějaká. Ještě pár rád asi reagují. V tomto ohledu jsem teda pesimista. Opravdu na té konferenci se ukázalo, že je absolutně nemožné se shodnout na definici toho, co je například právě marxismus, nebo vůbec, jestli jako marxismus je nějak relevantní obecně v dějinách, teď už mluvím o současné situaci, ale
byli tam prostě, byl tam jeden z účastníků, který prostě řekl, že Marx byl průměrný novinář. Takže pokud prostě lidé mají takovéto názor, tak je velice, velice těžké se shodnout na tom, že levicové teorie jsou stejně tak relevantní pro vysvětlování něčeho takového jako realita, jako ty pravicové. Další věc, která to znemožňuje, je právě ten důraz na ten morální aspekt. Prostě přisuzování různým názorovým proudům atributů, prostě dobrý, špatný, morální, nemorální, znemožňuje jakoukoliv diskusi. Nemůžeme prostě přistupovat k tomu, že něco je amorální, pokud skutečně bychom se nebavili o něčem, co ohrožuje jedince jako takové, případně nějaký jako nacismus nebo tak skutečně jako rasistické proudy. Takže tady tyto dvě překážky bych zmínila. A poslední věc, která mi přijde jako důležitá, je, že bohužel, a ono to bylo vidět i během prezidentské volby, bohužel spousta těch lidí jakoby volí ten antikomunismus a stejně tak prostě spousta těch lidí byla i za Karlem Schwarzenbergem čistě prostě jako bezmyšlenkovitě. Tam není absolutně žádná schopnost nějak jako argumentovat, prostě jsou špatní, tenhle ten je dobrý a to je konec, jako to je asi tak konec té debaty. A těžko říct, jako kde je problém, jestli je to jako nějaký hlubší problém, že obecně studenti ve spoustě tématech nejsou schopni debatovat, nejsou schopni nějak argumentovat smysluplně, anebo prostě nejsou ochotní, těžko říct, ale v tomto případě jsem skutečně pesimist. Kdyby byl průměrný český novinář, alespoň tak průměrný novinář, jako byl podle jeho českých studentů Marx, byli bychom na to asi podstatně lépe. Poslední kolo dotazů a končíme. Tak, 1, 2, 3, 4, ještě? Nic. Takže začneme tím, kdo ještě nemluvil, a potom tak já bych se pokusil o tři takové okruhy, protože jsem se, zažil jsem v Ostravě teda týden neklidu a mám z toho určité zkušenosti, z toho celkem nečekaného kontaktu, protože s tou většinou té ostravské univerzity jsem skutečně v kontaktu nebyl. Jsem měl pocit, že to hnutí je nesmírně nadějné a jako vlastně ta tradice, ta kontinuita, to si myslím, že je velice, velice nadějné, ale současně má zatím některé limity. Možná, že v tom organizování toho studentského hnutí a v té situaci, jak se neustále zřejmě budou vracet vlastně ty tlaky, jako aby nějakým způsobem v nějaké zahalené podobě to školné se objevilo, že se při té argumentaci ztrácí realita sociálních problémů běžného studenta trošku. Jo, proto, takhle, jo, protože jsou lidi zřejmě, kteří prostě musí chodit na brigády a tak dále. A já nevím, jestli je toto akceptováno i se zřetelem, jakože jestli se ještě po nich chce, jako aby dále platili a prostě celá ta degradace. Takže to je jeden aspekt. Druhý aspekt jako je tedy ten vztah k nějakému obecnějšímu pohledu. Jako kde je ta vysoká škola prostě, ať je jakkoliv autonomní, tak je prostě součást určité společnosti a určitého společenského systému. Na jedné straně je strašně optimistické, kde se objevilo tady na tom snímku s kapitalismem na věčné časy, jako na té studentské akci, což jako je nepochybně přesvědčivé důkaz, že aspoň někteří ti studenti tohle vnímají. Takže krátce teda ještě ten druhý a bleskově k tomu třetímu.
Prostě vazba toho tlaku, to tu padlo různých ekonomických subjektů na vysoké školy, jako já to možná pro ještě zbytek diskuze, jo, který je ve skutečnosti velice silný a jak ho jednak skutečně dokázat prezentovat, jak se mu bránit, upozorňuji z takového celosvětového pohledu, je strašně dobrá Kleinová bez loga. Ano. Pokud se týká vztahu studentů na západoevropských amerických univerzitách a nadnárodních společností. Poslední věc, to vlastně padlo... No tak prostě k těm jižním Čechám a tomuhle. Já mám dojem, že totiž ten pohled je zaprvé dost křiklavém rozporu i s běžnou standardní českou historiografií, kde tady se o tom vedou diskuse, na poměrně už jakž tak prostě povaze režimu. A popravdě řečeno, mě i vadí některá fakta, která tady padla, jako, ale můžu se mýlit, jako, jo, který já nazývám náš malý český apartheid. Ano. Prosím vás, dobře, tak byl to, řekněme, politruk pohraniční stráže. My přistupujeme, udělal něco, prostě měl podíl na zastřelení někoho, nebo neudělal nic, nebo se, jo. Byl, vím, jako poslední věta, vím aspoň dost o spolupráci Bondyho ze státní bezpečnosti. Je jednoznačný, že Bondy udělal proti tomu režimu přesto všechno tolik, jako málo kdo z těch současných antikomunistů. Končím. Já z toho jsem dost smutný, co jsem tady slyšel. Asi se teda hlavně z toho důvodu, protože víceméně svět je neustále složitější, řešit prostě teda nějaké rozsáhlé prostě teda kulturní civilizační rozpory nebude jednoduché, bude to rovněž stále složitější a tento přístup mladé generace, jak tady slyším, tak je neúčast, hostejnost, ignorabismus, to je termín, který to vymyslel, pro takovou tu ekologickou a byrokratickou, vlastně teda žancující procesualitu vůči přírodě a vůči společnosti, tak tohle to všechno vlastně teda má naprosto jasně vlastně teda pro mě tendenci potlačit formu samospráv, potlačit teda vlastně demokracii a tendenci teda k fašizaci a nacizaci. Čili jestli vy vidíte z toho pesimismu nějaké východisko. Ček jsem z Univerzity Karlovy a ještě bych teda možná jako navázal tady na ty na kolegy předřečníky, že si teda taky myslím, že taková ta lhostejnost je hodně daná vlastně jednak tím, že opravdu na studenty jsou dneska už vlastně i ekonomické tlaky, že zájemný čas studuje složitější obor, tak je jako opravdu těžký najít ten čas mezi brigádama a tím vším ostatním. A myslím, že už třeba teď i v našem věku skoro je na nás jako kladený nárok, aby jsme si začínali spořit na důchod a tak dále. Takže to má na to určitě jako velký vliv. Ale hlavně jsem se chtěl zeptat, jestli jste se jako při kontaktu s těma studentama setkali s někým, kdo by otevřeně jako ty neoliberální tlaky na školství podporoval, jestli to jako někdo vyloženě jako argumentoval pro to, nebo jestli je to daný jenom jako spíš opravdu tou lhostejností, tím, že tím, že jako lidi nad tím neuvažují a prostě to jako trpí. Pan Vilán, to byl čtvrtý a poslední dotaz, je to tak? Já bych spíš konstatování. Já si myslím, že tady ten morální problém, který je podle mě daleko významnější, než jdeme to nějaké to ovlivňování těch osob, protože to je asi opravdu zde právě úpravě málo reálné. Ale já bych si skutečně myslel, že tedy jako pokud tedy KSČM má tedy v svých řadách jako předesílá tak, že můj názor je ten, že jako proti paní Babalové objektivně by asi nebyly nějaké významnější námitky, já tady myslím, že bych se měl respektovat. Nicméně jeden, pokud se jedná o to, ale vy další individua, tak jako já si myslím, že pokud ta prostě strana ve svých řadách jako s ohledem na tu okresní decentralizaci
má takové jedince a vysílá je, ale bohužel tady říká zásadní otázka. Jestli ta strana ideově blíž k tomu marxismu, jako tedy názorovému proudu, nebo jestli je blíž jaksi tomu té dějné období nacismu, tomu leninsko-stalinsko-chruščovsko-brežněvovskému socialismu, což je vlastně s tím výsledky srovnatelné s nacismem. A pak tu samozřejmě vzniká morální problém. Což jako chápu, že tím prostě občas jako trpí ta objektivita, protože ta ideová nasměrovanost KSČM samozřejmě něco jiného je její programové prohlášení, a druhá věc, jak se chovají někteří jako lidé, eventuálně značně hlasití z jejich řad, kteří prostě dávají o té straně, dejme tomu třeba trochu falešný obraz, ale bohužel ta strana tím trpí. Takže to. Tak díky, vzhledem k tomu, že z publika už nám je netrpělivě hledí tři řečníci z další debaty, tak poprosím naše dvě stávající řečnice, aby reakce na to, co tady zaznělo z publika, doplnili o poslední věty. Takže první Karolina, pokud se začít. Tak tady vlastně bylo zmíněno teda studenti to, že vlastně ty nároky na ně jsou velké, to, že musí chodit na brigády, ale tohle my samozřejmě v tom našem prostředí hodně vnímáme, jak jsme se tady s tomu tématu věnovali v diskuzích, co se týče organizátorů Majálesu, tak to byl i téma iniciativy za svobodné vysoké školy. To byl jeden z důvodů, proč se také odmítalo školné. A to, že studenti vlastně proto, aby se vůbec mohli věnovat nějakému tomu studiu, nějaké rozvoji, nějakých diskuzí, zapojovat se nebo využít vlastně ten jejich čas, co stráví na té studie z vysoké školy, aby opravdu mohli nějakým způsobem jako opravdu studovat, tak to je právě, vidím ty tendence toho, že by měli dostat ten prostor pro to studium, že? Protože to není to jenom, že získáváte nějaké znalosti, no to je potřeba nějaký prostor a podobně. Studenti potom samozřejmě jsou zatíženi různými brigádami, nemají už moc čas se aktivizovat, nemají moc čas přemýšlet a podobně, že? Ale tak to vysoké školství nemusí určitě vypadat. Vidíme tady, že jsou tu státy, kde se naopak za to, že jste studentem platí, vidíme skandinávské země a myslím, že tímhle, pokud ta společnost skutečně dokáže ocenit vzdělání, tak by tímhle tím směrem se měla vydávat, protože ty studenti jsou důležitou součástí a mají to být ti, kteří dohlíží na tu společnost nějak kriticky, o ní přemýšlí a tak. A to právě bylo i, co jsme měli Majáles, to byla myšlenka, kterou jsme chtěli rozvíjet a proto také to, že pokud se chceme setkávat, tak musíme vytvářet nějaký prostor, kde se setkáváme zadarmo a to bylo naprosté odmítnutí toho, aby se za studentské akce platilo, což právě podpora vlastně studentská unie, co teď podporuje ty komerční projekty, tak to jsou věci, na které musíte platit a pod tímhle vlastně se rozhodně nemůžou studenti scházet a kriticky přemýšlet. Takže my jsme vlastně i to nebrali jako naše oficiální stanovisko Majálesu, to, že bychom odmítali školné, ale vlastně do značná část organizátorů to tak vidí, že vlastně Majáles, aby vytvářel tu svobodnou platformu, musí být zadarmo a pokud chceme mít Majáles zadarmo, tak musí být i vysoké školy zadarmo a být přístupné rovně všem. Takže tady ta myšlenka hodně jakoby tou naší akci prokázala, tak to vidíme. Asi nějak jako, že je to důležité, aby ty studenti měli ten svůj prostor pro to vlastně studium a zároveň i to kritické myšlení skrz různé ty projekty. A ještě koukám, co tady. Takže jinak já bych viděla teď pozitivně trošku to naladění nějakých těch záměrů, aspoň co se týče toho, že na Karlově univerzitě se nám teď podařilo rozjet tam takovou kritickou vlnu toho, že se odmítají a ty komerční projekty a podobně, tak doufáme, že to za sebou nahká nějaké výraznější stopy toho, že ty studenti se tam budou scházet víc a víc diskutovat o těch různých věcech.
je tam teď potom větší trochu zájem a i studenti, kteří zprvu byli takový nalomení, tak se k nám teď přidávají, tak uvidíme. Takže trochu pozitivně na závěr vidím to, že aspoň si ty studenti budou nějak dávat dohromady. Karolina zmínila Skandinávii, pro ty z vás, kteří by se chtěli dozvědět odpověď na otázku skandinávský, zda je skandinávský sociální stát překonáním kapitalismu, tak vás zvu na přednášku, která proběhne ve 17:45. Bude jí mít naši zahraniční řečnice, zahraniční host. A teď bych poprosil o reakci a poslední slovo ještě Báru Čalinskou. Tak to bylo opravdu spoustu těch poznámek a těch otázek, ale já bych ráda řekla, že jedna věc je právě, ono se často mluví právě o akademické svobodě a svobodě myšlení a roli té vysoké školy ve společnosti jako důležité, ale neměli bychom zapomínat, že kritickému myšlení se jedinec učí odmala. To znamená, já třeba osobně vidím jako důležité propojování iniciativ, které míří na různé stupně toho školského systému, které cílí právě na ty různé jakoby skryté právě neoliberální reformy. A druhá věc, kterou jsem chtěla říct, že KSČM rozhodně není jako úplně nevinná, jako samotná ta strana a Vojtěch Filip se teda snažil z toho jako vykroutit, že ho nemůže a tak dále, ale rozhodně je tady prostě, je důležité, aby ta strana se nějakým způsobem modernizovala, nebo tak řekli. Ale tam bylo například důležité, myslím si to i já a myslel si to i jeden z těch účastníků té konference, že v současné chvíli vlastně ta KSČM v těch krajích vyhrává jakoby, nebo ty hlasy často získává jakoby ze vzoru vůči těm stranám, které v současné chvíli jsou ve vládě, ale nenutí tu stranu, tu KSČM vlastně vytvářet nějaký jako pozitivní program. Absolutně nesouhlasím. Tak o tom, co Vojtěch Filip může a nemůže, se můžeme bavit potom už neoficiálně. Poprosím skutečně Báru, aby to dokončila, na ty otázky byl čas předtím, pak samozřejmě se můžeme hádat, přijít nebo spolu souhlasit potom i povolně. Že prostě ta možnost být v těch krajských volbách by jí přiměla se vlastně jakoby obnažit. Ona by byla prostě jako vystavena, byla by konfrontovaná s tím vládnutím samotným a lidé by viděli, jestli skutečně jsou lidé, kteří jenom prostě chtějí být zase ukoritele zvaně, a nebo jestli skutečně jsou schopni nabízet jiné alternativní cesty a jiné programy a jiné perspektivy. A poslední příspěvek studenta z UK, myslím si, že tam hraje roli jako právě ta neschopnost se prostě dívat na věci v souvislostech. Jistá právě jakoby opomíjení těch souvislostí a neschopnost se právě dívat na to, že stejně tak je neoliberální právě to třeba to plošné testování, že protože se snaží podřídit prostě optimalizovat to školství a podřídit prostě to tomu trhu. Stejně tak je to neoliberální, když se snaží zasahovat prostě do těch vysokých škol. Takže myslím si, že to je právě ta neschopnost jako tady na to všechno takhle nahlížet kriticky. Ale jak říkám, ta svoboda toho myšlení musí prostě už prosakovat do všech těch úrovní toho vzdělávání. Nestačí, když jenom bude svobodná ta vysoká škola. Protože už jsme vyčerpali čas, tak se omezím na jednu jedinou věc. Chtěl bych pouze souhlasit s tím, co zde zaznělo od Petra Rohla, od pana Sigmunda a od dalších. A to se týče samozřejmě sociální situace studentů dnes. Jistě není pravda, že by studium na vysoké škole bylo zadarmo. Ty náklady, ostatně to uznává i ministerstvo školství, se pohybují kolem 8-9 tisíc korun, bez ohledu na to, že se tedy ještě na veřejných vysokých školách školné ani zápisné neplatí, takže zcela nepochybně je to problém už dnes. Vím, že iniciativa za svobodné vysoké školy se setkávala i s takovými reakcemi sympatizantů, kdy to vlastně byla svědectví o tom, jak se rodiče rozhodovali o tom, které z dětí si mohou dovolit na vysokou školu vyslat, takže zcela nepochybně více než 50% vysokoškolských studentů pracuje během studia, nikoli formou nějakých praxí v tom, co se týče jejich oboru, ale prostě naprosto mimo.
po nejrůznějších fast foodech a podobně, to asi nemusí nějak zvláště přibližovat, stipendijní systém, že je nedostatečný, a tak dále, a tak dále. Tady bychom samozřejmě mohli pokračovat. Ta naše dnešní diskuze měla být daleko více o tom, že jsme chtěli porovnat určité dva typy studentského aktivismu, s kterými jsme se potýkali v České republice za poslední dobu a dále se s nimi potýkáme, směrem k nějakým dalším hlídkám, co vlastně se studenty vůbec můžeme dělat, když to řeknu na rovinu. Takže já bych chtěl na tomto místě, pokud pár chce, nechce už. Já jsem si vzpomněla jenom jednu věc, co říct, co jsem chtěla říct, pardon. Tak už musíme opravdu. Poslední věta. Jak jsi se ptal, Jakube Boláčku, jestli jsem se setkala se studenty, kteří by podporovali například školné, tak ano, bohužel ano. Jsou lidé, kteří jsou přesvědčeni, že toto skutečně zkvalitní, to vzdělávání, a myslím si, že je právě důležité do té debaty zahrnovat co nejvíce lidí právě proto, aby se vyjasnilo, jak vlastně, co vlastně je vzdělávání, jestli to je jenom něco, co se získává, aby se člověk sám uplatnil na trhu, anebo jestli je to něco, co člověk dělá proto, aby se obecně rozvíjel. A je důležité prostě ty lidi všechny zahrnout té debaty, aby se zjistilo, jak vlastně ta reforma má vypadat. Protože zatím je to vlastně hodně jakoby jako reakce, jo? Je nějaký návrh a my jsme proti tomu. Bylo by dobré právě vytvořit jako širší platformu, aby se zjistilo, jak vlastně to vzdělávání obecně má vypadat. A proto si myslím, že by se mělo připojovat i ty všechny, kteří se věnují předškolnímu, základnímu a tak dále. Vlastně mohli bychom se bavit o tom, kdo nám vštípil představu, že nutně musíme vysoké školy reformovat tímto konkrétním způsobem, ale byla to už definitivní tečka, takže zbytek bude v těch neformálních diskuzích, populárech, transdisplaye. Já bych chtěl ještě jednou poděkovat Báře Čapinské a Karolíně Chloubové za jejich projevy v rámci panelu.